Dobrý den, dámy a pánové, jak tady říkal můj předřečník, že je exotem, tak já jsem asi úplným exotem, protože vám budu říkat o něčem úplně jiném. Já jsem tam jeden slide teda nechal taky k té geolokaci, ale to vám říkat o tématu, který je takový jako nový a je to Industry 4.0 v češtině, nebo v Čechách se to překládá jako průmysl 4.0. Takže jako moto té přednášky je jakákoliv sice rozhodná technologie neodlišitelná od magie. Takhle si plánka. No a prvně se za trošičku se budeme zabývat tou technologií, takže máme nějaký stylistický paradigma, takže jo, ještě pořád to tak nějak funguje, že já tady mám notebook a kolegové, nebo všichni nemám to počítače, takže jsem zmizí. No a to nový stylistický paradigma, jakože je, řekněme, nějakou čtvrtou průmyslovou revolucí, kdy máme první průmyslová revoluce byla pára, druhá průmyslová revoluce byla taky to masivní využití energie, třetí byla automatizace, relativně proprietárně, dneska jsou to takzvané kyberfyzikální systémy. No a jo, ty kyberfyzikální systémy se právě skládají z prolínání toho kybernetického prostoru a z toho fyzikálního, ale to prostřednictvím senzorů. Dneska spíše nanosenzoru než mikrosenzoru, ale když jsme tam měli nanosenzory, tak ty nebude vidět. Bavíme se jako o nějakém, jako co se týče těch technologických trendů, tak ta Industry 4.0 sjednocuje internet věcí. Internet věcí je o tom, že se věci vzájemně prostě, že dostávají svoji nějakou IP adresu, mají nějakou reprezentaci ve virtuálním prostoru, a jsou schopné vzájemně mezi sebou komunikovat, jsou sebevědomé do jisté míry a mají svoji identitu. Jo? Takže prostě dostáváme se takového toho magického světa, kdy prostě každá ta věc jako je nějakým způsobem oživlá a prostě je schopná si vyměňovat informace s jinou věcí. Jo? Teďka se uvažuje o tom, že třeba prostě Bitcoin si mezi sebou ty roboty budou obchodovat. Takže to je jako jeden z takových technických trendů. No a ten je důležitý a ten vede ke změně způsobu výroby. Dříve nebo dneska ještě pořád ta výroba v tom fyzikálním světě převážně. A z hlediska teda řízení výroby nebo řízení prostě té produkce, ICT je takovým podpůrným procesem, stejně jako finance a řízení a informace jsou reporty o minulosti. A ta představa té Industry 4.0 je o tom, že prostě ta výroba bude samozřejmě probíhat v tom kyberfyzikálním systému, v tom fyzikálním světě stále. Nicméně ta realita prostě bude primárně virtuální a bude založena na datech a nějakém předpovídání budoucnosti prostřednictvím prediktivních analýz a ladění zákaznických potřeb. Takže prostě ta fyzická výroba bude jenom součástí ty výroby virtuální. Tak fyzikální systém je prostředím, kde prostě tyhle dvě věci budou splývat. A v centru je něco, čemu se říká objevně chytrá firma, a tam má kolem sebe satelity, chytrou mobilitu, chytrou logistiku, i chytré město tady jsou, tak chytré budovy, ale jo, prostě všechno je to o tom, že se prostě posouváme z toho světa fyzikálního do světa virtuálního, a klíčem k tomu je v tom aspoň pojde, kde fyzikální systém. Na výstupem je chytrý produkt. Chytrý produkt je něco, co je realizováno na základě nějakého digitálního modelu. Jakože můžete si dneska nakonfigurovat automobil, ale nějaký základní nějaký představa, jak vypadá rozhraní toho chytrýho produktu. Nicméně ten koneční produkt je spíš ten produkt jako fyzikální. No a když ty produkty skutečně budou chytré, tak budou jedna, která ta fyzická část bude jenom malou součástí prostě toho řekněme, celkového produktu. Produkt bude mít nějakou svoji inteligenci a bude prostě si řídit třeba vlastní assembláž, to znamená, že nevím, si to auto nakonfigurujete a prostě začnete se bavit s nějakým avatarem toho vašeho budoucího auta a tak mu řeknete, co tam chcete, on si to tak nějak uspořádá, pak za váma přijede a pak když se nějaká nebo 200 tisících kilometrech, jakože ho s váma rozloučí, tak se zase rozpadne do jednotlivé části. Takže to je možná trošku futuristická vize, nicméně prostě ty trendy k tomu směřují a ten fyzikální systém je
na rozdíl od těch tradičních systémů, prostě, že já myslím, že tradiční automatický systém, tak je to prostředí. Jo? Je to podobné, jak to má světy, prostě nějaké prostředí a na tom, co vytváří různé aplikace, respektive fyzikální systém, je síť, je v podstatě jednotlivé výpočetní prvky, tak to spolu pracují. Tady je základní architektonický model, můžete si najít na Wikipedii a jsme se hodili, že ta prezentace bude dostupná. Já vám to přehodu do češtiny. Ten architektonický model toho kyberfyzikálního výrobního prostředí je o tom, že ze začátku je to čistě, že se sbírají data z nějakých senzorů. To je ten primární základ a vy můžete prostě ta data nějakým způsobem manuálně vyhodnocovat. Na té vyšší úrovni prostě té architektury, tak se můžeme bavit o nějakém strojem sebeuvědomění, úplně jednoduchém, kdy se ten stroj sám diagnostikuje, jestli prostě je tam nějaká anomálie, nějakým způsobem prostě řekně poškozený, nebo se něco děje, tak je to, že ten pojem strojové zdraví a ten stroj říká, ano, jsem nemocen, přijďte si mě zkontrolovat. Pokud prostě jsme schopni, jo, což je dneska už začínáme taky standardem sbírat prostě časové řady a prostě kombinovat jednotlivé časové řady, datové, tak potřebujeme nějakou platformu a vzniká tam něco, čemu se dá říkat strojová paměť. Takže prostě máme jako řadě dát v nějaké granulanitě a jsme schopni prostě tak analyzovat zase spíš manuálně, prostě co se tam událo. A proč bychom to dělali manuálně, když je možné prostě na to nasadit učící se algoritmy a jsme schopni prostě simulovat třeba tu budoucnost na základě nějakých prediktivních analýz. Takže se tam dá mluvit o strojové vizi. Takže ten stroj postupně nabývá nějakého vědomí. Tak se třeba nějakým robotovi. A nakonec potom, že asi ty stroje skutečně začnou se sebou povídat, začnou si prostě, nebo řekněme, ten chytrý produkt prostě začne si objednávat jako ty služby u těch strojů. A ty stroje se samé rozhodují, že jo, a obchodují mezi sebou se svým časem, jak jako, a tím řídí tu výtěžnost. Takže potom se to prostě rekonfiguruje a můžeme mluvit o tom, že to vzniká skutečně jako tenhle fiskální systém. No a tady vidíte jako dnešní stav a nějakou vizi prostě ty smart factory. Já jsem možná ještě neřekl, že je to původně německá iniciativa, že na hanoverském Walteru v roce 1911. Tak na 2011 prostě s tím jako poprvé vylezli, na roce 2013 do toho nalili docela dost peněz a dneska prostě, že je to v Německu základní téma a i česká vláda se toho chytla, takže teďka vyhlašuje, bude vyhlašovat nějakou iniciativu průmysl 4.0. A tady vidíte prostě celou tu integraci, že jo, od toho IPLka přes ERPčko až do nějaké prostě logistiky a pak toho rozpadu toho výrobku, to je taková základní idea, neustrojovaná. A tady to je to, co jsem říkal, vidíte tu časovou řadu, kdy prostě 2011 vylezli a v roce 2014 už mají prostě první chytrý továrny a nalili do toho, nevím, řádu, že to bylo nějaké euro asi. A pořád to nějak akceleruje. Německý přístup, co je pro tu 2.4.0 klíčové je využití in-memory databází, tady je jako příklad SAP HANA, nevím, jestli to vlastně do této databázy slyšel. Jeden, více, takže tam je jako docela zajímavá i geoprostorová prostě komponenta, která umí jako pracovat s těmi grafickými daty, já bych nepovedl, nejsem odborník, to možná nemůžu říkat přesně. A jako doporučil bych se minimálně s tím seznámit. A to, co je důležité, je, že prostě ta platforma umožňuje jako abstrahovat od toho aplikační, prostě tady vidíte dnešní způsob, jakým způsobem se vytváří architektura aplikací, kdy ta kalkulační vrstva je v té aplikační vrstvě. A veškerá ta logika, business logika prostě musí natáhnout data prostě z té databáze, pak se to nějakým způsobem přepočítá, vytvoří se výsledky, které se nám prezentují. A ta idea je prostě dostat tu kalkulační vrstvu přímo na úroveň té databáze. A ta databáze je postavená na sloupcích primárně, že je postavená na nějakých slovících, takže tam jako vysoká
jako vysoká míra komprese a funguje prostě v paměti. Prostě to jako v reálném čase plus vlastně na ty prediktivní metody jako jste schopni potom jako tu firmu řídit trošku jinak. Takže to je jak tý, řekněme, jedním z těch akcionátorů ty revoluce. Tady jsem si dovolil laicky jenom jako interpretovat v rámci Industry 4.0, aby mohli fungovat geodata, nebo jak fungují dneska, že jako podle mě právě tak geodata by mohly být tím pojítkem prostě mezi tím fyzikálním prostorem a tím virtuálním prostorem, kdy samozřejmě senzory ve strojích fungují, máme někde nějakou mapu stroje, ale pokud chceme řídit svou výrobu, tak potřebujeme řídit prostě i lokaci pohotovaru a tak dále. Jsem dneska právě v jedné firmě, kde skutečně mají problém, že mají obrovský kusy železa, které někde se jim pohybují, oni neví přesně jak, takže chtějí jako zkrátit dobu využití prostě těch pohotovarů na co nejmenší míru, protože samozřejmě to jsou obrovský vázané peníze. A to trasování prostě toho, řekněme, budoucího produktu, který se skládá z nějakých pohotovarů, který se dá montují, tak trasování prostě, co jako zachytila samozřejmě do databáze, tak ten časovou náročnost co nejvíc zkrátit. Takže já jsem si to definoval pro sebe, když tak mě pak popravte, to rozvím tak nejdřív, existuje nějaký jako ten prostorový model, že jo, ne, jako v kterém se prostě mohou být objekty a aktivity reprezentovány, jsou třeba jednotlivé prostě stroje na té výrobní lince. Pak jsou tam lidé, kteří tam nějak něco dělají, subjekty a jsou tam jednotlivé události. A pokud jsem schopen je lokalizovat velmi přesně, tak pak jsem schopen skutečně počítat časy, které prostě mezi těma jednotlivými intervalama probíhají. Jsem schopen lidi, kteří prostě jsou vázaný k těm událostem, nějakým způsobem sledovat, jestli ten člověk je vytížený optimálně. A v případě, že není, tak pak jsem schopen ty časy samozřejmě zkracovat. Takže takový jako digitální výjimci křivna. No a tím výstupem tak jsou nějaké personalizované, lokalizované služby, které nabízí nějaký modelů třeba zrychlení prostě té výroby, tak v tom konkrétním případě. A díky rozhraním jako typu mobilních, se typu automatizace relativně proprietárně a dneska jsou takzvané kyberfyzikální systémy. No a že jo, ty kyberfyzikální systémy se právě skládají z prolínání toho kybernetického prostoru a z toho fyzikálního, ale to prostřednictvím senzorů. Dneska spíše nanosenzorů než mikrosenzorů, ale když jsme tam měli nanosenzory, tak ty by nebyly vidět. Bavíme se jako o nějakém, jako co se týče těch technologických trendů, tak ta Industry 4.0 sjednocuje internet věcí. Internet věcí je o tom, že se věci vzájemně prostě, že dostávají svoji nějakou IP adresu, mají nějakou reprezentaci ve virtuálním prostoru a jsou schopné vzájemně mezi sebou komunikovat, jsou sebevědomé do jisté míry a mají svoji identitu. Jo? Takže prostě dostáváme se takového toho magického světa, kdy prostě každá ta věc jako je nějakým způsobem oživlá a prostě je schopná si vyměňovat informace s jinou věcí. Jo? Teďka se uvažuje o tom, že třeba prostřednictvím Bitcoinu si mezi sebou ty roboty budou obchodovat. Takže to je jako jeden z takových technických trendů, no a ten nebo důležitý, a ten vede ke změně způsobu výroby. Dříve nebo dneska ještě pořád ta výroba v tom fyzikálním světě převážně a z hlediska teda řízení výroby nebo řízení prostě té produkce, tak ICT je takovým podpůrným procesem, stejně jako finance a řízení a informace jsou reporty o minulosti. A ta představa tý Industry 4.0 je o tom, že prostě ta výroba bude samozřejmě probíhat v tom kyberfyzikálním systému, v tom fyzikálním světě stále, nicméně ta realita prostě bude primárně virtuální a bude založena na datech a nějakém předpovídání budoucnosti prostřednictvím prediktivních analýz a ladění zákaznických potřeb. Takže prostě ta fyzická výroba bude jenom součástí ty výroby virtuální, nebo ten fyzikální systém bude prostředí, kde prostě ty dvě věci budou spíhat. A v centru je něco, čemu se říká objevně chytrá firma a tam má kolem sebe satelity, chytrou mobilitu, chytrou logistiku,
i chytré město, tady jsou tak chytré budovy, ale jo, prostě všechno je to o tom, že se prostě posouváme z toho světa fyzikálního do světa virtuálního a klíčem k tomu je v tom aspoň pojďte fyzikální systém. No, výstupem je chytrý produkt. Chytrý produkt je něco, co je realizováno na základě nějakého digitálního modelu. Jakože můžete si třeba dneska nakonfigurovat automobil, ale nějaký základní nepamatujeme představa, jak vypadá dozraní toho chytrýho produktu. Nicméně ten konečný produkt je spíš ten produkt jako fyzikální. No a když ty produkty skutečně budou chytré, tak budou jedna, která ta fyzická část bude jenom malou součástí prostě toho, jakoby, řekněme, celkového produktu. Produkt bude mít nějakou svoji inteligenci a bude prostě si řídit třeba vlastní assembláž, to znamená, že nevím, si to auto nakonfigurujete a prostě začnete se bavit s nějakým avatarem toho vašeho budoucího auta a tak mu řeknete, co tam chcete, on si to tak nějak spořádá, pak za váma přijede a pak když se nějaká nebo 200 tisících kilometrech, jakože ho s váma rozloučí, tak se zase rozpadnete v jednotlivý části. Takže to je jako možná trošku futuristická vize, nicméně prostě ty trendy by k tomu směřují a ten fyzikální systém je na rozdíl těch tradičních systémů, prostě, že já myslím, že tradičních automatických systémů, tak je to prostředí. Jo. Je to podobné, jak u toho smart city, kdy prostě na těch prostředí a na tom, co vytváří různé aplikace, respektive fyzikální systém, je síť, kde prostě ty jednotlivé výpočetní prvky jako spolu pracují. Tady je základní architektonický model, můžete si najít na Wikipedii a jsme se hodili, že ta prezentace bude dostupná. Já vám to přehodu do češtiny. Ten architektonický model toho kyberfyzikálního výrobního prostředí je o tom, že ze začátku je to čistě, že se sbírají data z nějakých senzorů. To je ten primární základ a vy můžete prostě ta data nějakým způsobem manuálně vyhodnocovat. Na té vyšší úrovni prostě té architektury, tak se můžeme bavit o nějakém strojem sebeuvědomění, úplně jednoduchém, kdy prostě ten stroj sám diagnostikuje, jestli prostě je tam nějaká anomálie, nějakým způsobem prostě řekně poškozený, nebo se něco děje, tak je to, že ten pojem strojové zdraví a ten stroj říká, ano, jsem nemocen, přijďte si mě zkontrolovat. Pokud prostě jsme schopni, jo, což je dneska už začínáme taky standardem sbírat prostě časové řady a prostě kombinovat jednotlivé časové řady, datové, tak potřebujeme nějakou platformu a vzniká tam něco, čemu se dá říkat strojová paměť. Takže prostě máme jako řadě dát v nějaké granulanitě a jsme schopni prostě tak analyzovat zase spíš manuálně, prostě co se tam událo. No, proč bychom to dělali manuálně, když je možné prostě na to nasadit učící se algoritmy a jsme schopni prostě simulovat třeba tu budoucnost na základě nějakých prediktivních analýz. Takže se tam dá mluvit o strojové vizi, takže ten stroj postupně nabývá nějakého vědomí, tam se třeba nějakým robotovi. A nakonec potom, že asi ty stroje skutečně začnou se sebou povídat, začnou si prostě, nebo řekněme, ten chytrý produkt prostě začne si objednávat jako ty služby u těch strojů, a ty stroje se samé rozhodují, že jo, a obkurují mezi sebou se svým časem, jak jako, a tím řídí tu výtěžnost. Takže potom se to prostě rekonfiguruje a můžeme mluvit o tom, že prostě vzniká skutečně jako prvořadý kyberfyzikální systém. No a tady vidíte jako dnešní stav a nějakou vizi prostě ty smart factory. Já jsem možná ještě neřekl, že je to původně německá iniciativa, že na Hanoverském Valtrovu v roce 1911, to je moc napřed. Tak v 2011 prostě s tím jako poprvé vylezli, na roce 2013 do toho náli docela dost peněz a dneska prostě, že je to v Německu západní téma a i česká vláda se toho chytla, takže teďka vyhlašuje, bude vyhlašovat nějakou iniciativu průmysl 4.0. A tady vidíte prostě celou tu integraci, že jo, od toho IT-lka přes ETAčko až do nějaké prostě logistiky a pak toho rozpadu toho výrobku, je taková základní idea. Ustrojované. A tady to je to, co jsem říkal, je to časovou řadu, kdy prostě 2011 vylezli a v roce 2014 už mají prostě první chytrý továrny a dali do toho, nevím, řádově půl miliardy euro asi.
a pořád to nějak akceleruje. Německý přístup, co je pro to Wesselsteinu, klíčové je využití in-memory databází, tady je jako příklad SAP HANA, nevím, jestli to vlastně do této databázy slyšel. Jeden. Více, takže tam je jako docela zajímavá i geoprostorová prostě komponenta, která umí jako pracovat s těmi geografickými daty, a teďka tohle nejsem odborník, to možná nemůžu říkat přesně. A jako doporučil bych se minimálně s tím seznámit. A to, co je důležité, je, že prostě ta platforma umožňuje jako abstrahovat od toho aplikační vrstvy, tady vidíte dnešní způsob, jakým způsobem se vytváří architektura aplikací, kdy ta kalkulační vrstva je v té aplikační vrstvě a veškerá ta logika, business logika prostě musí natáhnout data prostě z té databáze, pak se to nějakým způsobem přepočítá, vytvoří se výsledky, které se nám prezentují. A ta idea je prostě dostat tu kalkulační vrstvu přímo na úroveň té databáze. A ta databáze je postavená na sloupcích primárně, že je postavená na nějakých slovících, takže tam jako vysoká míra komprese a funguje prostě v paměti. Takže prostě to jako v reálném čase plus vlastně na ty prediktivní metody, jako jste schopni potom jako tu firmu řídit trošku jinak. Takže to je jak řekněme, jedním z těch akcelerátorů ty revoluce. Tady jsem si dovolil laicky jenom jako interpretovat v rámci Wesselsteinu, aby mohli fungovat geodata, nebo jak fungují dneska, že jako podle mě právě tak geodata by mohly být tím pojítkem prostě mezi tím fyzikálním prostorem a tím virtuálním prostorem, kdy jakože samozřejmě senzory ve strojích fungují, máme někde nějakou mapu stroje, ale pokud chceme řídit svou výrobu, tak potřebujeme řídit prostě i lokaci polotovaru a tak dále. Jsem dneska právě v jedné firmě, kde skutečně mají problém, že mají obrovský kusy železa, které někde se jim pohybují, oni neví přesně jak, takže chtějí jako zkrátit dobu využití prostě těch polotovarů na co nejmenší míru, protože samozřejmě to jsou obrovský vázané peníze. A to trasování prostě toho, řekněme, budoucího produktu, který se skládá z nějaký polotovaru, který se dání montují, tak trasování prostě, co jako zachytovat samozřejmě do databáze a pak ten časovou náročnost co nejvíc zkrátit. Takže já jsem si to definoval pro sebe, když tak mě pak opravdu to rozvím tak nejdřív, jak to nějaký jako ten prostorový model, že jo, jako v kterém se prostě mohou být objekty a aktivity reprezentovány, jsou třeba jednotlivé prostě stroje na té výrobní lince. Pak jsou tam lidé, kteří tam nějak něco dělají, subjekty a jsou tam jednotlivé události. A pokud jsem schopen je lokalizovat velmi přesně, tak pak jsem schopen skutečně počítat časy, které prostě mezi těma jednotlivými intervalama probíhají. Jsem schopen lidi, kteří prostě jsou vázaní k těm událostem, nějakým způsobem sledovat, jestli ten člověk je vytížený optimálně. A v případě, že není, tak pak jsem schopen ty časy samozřejmě zkracovat. Takže takový jako digitální linux. No a tím výstupem tak jsou nějaké personalizované, lokalizované služby, které nabízí nějaký modelů třeba zrychlení prostě té výroby, tak v tom konkrétním případě. A díky rozhraním jako typu mobilních, kde tam pracují s iPady, tak je možná prostě jako v reálném čase tu výrobu upravit a řídit podle potřeby. Takže to je jakási vize moje laická, prostě do toho zapojit geodata a jako bude to obrovský biznes, nebo respektive dneska je to biznes, protože ty firmy ty data mají velmi fragmentované, vůbec se toho datek zatím neuvažují a napadané o těch geolokací. Takže tam jako si myslím, že je to nějaký startup, nebo to vás jako velký prostor. A pak samozřejmě všech, kdykoliv potom se mluví, responsibility a tak dále. To, co má za dopad na té mikroúrovni, tak to je skutečně o tom, že se ty procesy velmi zrychlují a že se dají v rámci možností paralyzovat. Jo. Takže prostě, teďka myslím ty výrobní procesy. Takže prostě, když jste schopen paralyzovat zároveň, já nevím, přípravu výroby
a je nějaký odvoz logistiku a máme to všechno, dneska ten automotiv už tak nějak trošku v tomhle smyslu funguje, pořád ty sloty jsou rány, jsou sídení, jo, protože byste koncentrovat do nějakých hodin, třeba. Takže zase třeba logistika, aplikace pro geodata, to jste byli nějaký auto, nějaký zavadělování, co si ty té cesty. Takže to je takový jako, řekněme, úvod do té Industry 4.0, tady mám takovou analogii s vývojem letectví, že první jako pokusy nebo první úlohy o letectví Leonardo da Vinci 1490, a pak tenhle člověk, taky vlastně ten první, který přežil nějaký praktický pokusy, neodplatný, bratři Wrightové 1903, první vzletnutí a první takový jako pokus, nebo pokus, první úspěšný automatický pilot byl v roce 1914. Někdo slyšel, ale prostě dva bonci, kteří to řídili, vylezli na ty křídla letadla, a prostě tam byl nějaký jako mechanický autopilot, který byl řídit dokola, všichni z toho byli strašně nadšení. A dneska autopilot normální, normální stav. Když to vezmu k té Industry 4.0, tak prostě tady už jako je jako prototyp té Industry 4.0, vojenský dron, bezpilotní vojenský průzkum, to znamená, jako je to řízeno převážně algoritmicky a jsou na země nějací operátoři. A je to příliš velký, takže dneska už jsou ty drony takhle maličký a protože potřebují nějakým způsobem, jako tady je ta inteligence převážně v cloudu a pokud prostě chceme, aby fungovaly jako v nějaký prostě formací, tak je počkat ten inteligence na ty zařízení. No a tady jenom příklad, to je jako relativně úspěšné firmy Industry 4.0, jestli někdo z vás slyšel, to je Local Motors, to je open source svá automobilka. Oni jako jsou schopní, nebo že mají jedno auto, které vyrábí na 3D tiskárnách, jako vy si ho můžete třeba stáhnout, třeba používat doma, jako vytisknout. Takže v Americe to přesunou něco dál, ale jako skutečně mají jako zařízení 3D tiskárny, kde prostě tisknou ty díly, něco samozřejmě nakupou, smontujou to. No a nejzajímavější je, že to jako open source vývojářská komunita, tady je třeba jako, jak to bylo s Linuxem, dneska se do toho tajně zapojují co nejlepší vývojáři prostě z velkých automobilek, jo, to je pseudonymy, vytvářejí takové auta, oni mají asi 800 zaměstnanců, a jako snaží se prostě naprosto změnit ten model toho automobilu, průmyslu a využít nějaký nedostatek 3D tiskáren a další komponenty. Takže tady, jako já jsem mluvil o té mikroúrovni, jako něco vám řeknu o té makroúrovni, to znamená, že jo, asi víte, že nástup dat jako někdy začal, jako myslím, ten digitální dat prostě ve vztahu k analogovým začal tam to roku 2000, a vidíte, prostě to bílé je analogové, to světlo zelené je prostě digitální a to, co je propojitelné přes internet, jsou datasety, které mají vlastně IP adresu nebo nějakým způsobem to dostupné přes internet, tak to je to, řekněme, plavě zelené. Jo? Takže vidíte, že prostě to narůstá obrovskou rychlostí. No a to, co je důležitý zase pro tu Industry 4.0, že pokud se jeden robot toho jednoho typu něco naučí, tak to umí všechny roboty po celém světě. Vždycky to jednoduchý je velmi to, čemu to vede? To, čemu to vede potom je docela zajímavý prostě posun, že jo, v tom, jak funguje jako ta, řekněme, výrobní nebo ta produkční ekonomika. Dneska máte prostě vertikální jako hodnototvorné řetězce, a jeden ten dodavatel prostě kontroluje celý ten hodnototvorný řetězec a dodává vám nějaký výrobek. To se teda zhruba jako situace před 5-10 lety a dneska se právě přechází jako nebo tím, že prostě ta informace nebo ta data, že jsou dostupná a ty informace, prostě, které řídí ty transakce, jsou jako, se zlevňují, dochází k tomu, že vzniká první vrstva, což jsou komunity, startupy, kterým přicházejí z novými nápady, pak je vrstva platform, pak je vrstva infrastruktury. Takže prostě dochází skutečně velkému redefinování jako celé tě ekonomie. A ten, kdo to nezachytí, jak není problém. Teď to vidíte ještě jednou, že jo, tady prostě tradiční oligopolisté,
dívám tak třeba spořitelná tradičního oligopolista jako banky, že jo, tak ty jsou tlačeny ze tří stran, prostě jednak je to strana těch komunit, kteří prostě nabízejí jednu konkrétní službu a mají kolem sebe prostě nějakou komunitu uživatelů a možná spoluvývojářů, tak jsou to ty platformy, které prostě nabízí služby a absorbují do sebe prostě tyhle ty jednotlivý třeba platformy, že bych tady jednotlivě cítím ten seznam, a pak jsou to infrastrukturální služby. A ty tradiční dodavatelé, to dneska třeba ty automobilky nebo ty banky, tak jsou pod tlakem ze všech těch tří stran, nebo se nějakým způsobem transformovat. Tohle to je taky, která to je 24.0. Že tady těm dopadům, jak to zajímavé je, že prostě dneska nemůžete přesně říct, v jakém oboru jako nějak podnikáte, že třeba je to Google, ale je to prostě mediální firma, nebo je to automobilka, nebo je to IT firma. Prostě to prorůstání čím dál tím větší, tak jak jste říkal na začátku, že jako ten GIS není tak úplně jednoznačný, co to je, tak prostě dneska není jasné skoro nic. No a já ještě do toho božím jeden takový moment, který s tou Industry 4.0 nesouvisí, ale jako nástup blockchainu a využití bitcoinu jako k rozběhnutí ekonomiky může změnit i třeba politické struktury. Takže to je takový zase prostě další téma, spíš pro vaši diskuzi, jak třeba propojovat geografické informační systémy prostě s blockchainem. Jako vím, že třeba v Hondurasu uvažují o tom, že prostě katastr nemohli prostě postavit na těch věcích. Takže to je zase zamýšlení. No a co s tím dál, tak já když to ukazuju v těch firmách, tak jako říkám, vykašlete se na systémy a začněte užívat data. Tak oni to tak nějak začnou brát, jakože. A tady jsou, jakože potom, co se týče teda toho datového využívání, tak tady máme nějakou analytickou maturitu, kdy prostě začínáte nějakou jako ukládání dat, pak se dostáváte k business intelligence, jako tak se dostáváte nějakému prediktivnímu modelování a nakonec je to ta optimalizace celého toho prostoru, že, v tom lokálním měřítku. A to, co, jako, to, čím se teďka já zabývám, je otázku, jak dostat takový ty strojové učení nebo ty algoritmy, které prostě pracují, nebo já nevím, kdo je dostat tady informatici, já nejsem informatik, já jsem architekt. A to, co je zajímavé, je, že prostě dneska se informatika transformuje z takového toho klasického programování do toho, že vznikají prostě systémy, které se sami učí a jsou sami schopni generovat takové části kódu. Prostě takhle já to chápu a to se říká stroje učení. Je tady jenom to specialista? Já jsem teda jako zase v tomhle smyslu relativní laik, jako tady vidíte teda, jak to funguje, že máte nějaký prediktivní model, optimalizační model a ten stroj sbírá data, neustále se učí. A na tom principu pracuje třeba Uber nebo na tom pracuje Google a tyhle nové startupy, které jsou velmi úspěšné, tak právě jsou schopni nasát naprosto obrovská kvanta dat prostě z celého světa a učí se a třeba ten Uber má tu tezi, že vám toho taxíka dopraví před dveře jako ještě dřív, než by ho prostě si uvědomili, že ho budete potřebovat. A oni to skutečně budou umět, protože vychází i třeba z těch do informace a vychází potom z toho chování lidí. A co zase jsem si o tom četl, tak já nevím, člověk zhruba se pohybuje na 4-5 místech standardně, že ty vzory jsou velmi jako jednoduché pro většinu lidí. Takže to jde a to stroje učení prostě je jako nějaká, řekněme, akcelerační způsob, jak se dostat k tým jasně 4.0. Já, když to vysvětluji, tak říkám, jak si to ty lidi mají úplně, mají si teprve pochopit, tak říkám, že to jsou takový jako neempirický substance a nejlépe to dá přijovat těm andělům, že na ty špičce jehle. A jako odborníkem, skutečně jedním z velkých odborníků na to je svatý Tomáš Akvinský, který to v té teologické sumě popisuje, tak říkám, začněte to studovat. Abyste se s ním nějak seznámili. A já tomu říkám, jsou to taky nějaký andělé, no a pak otázka je, že jestli teda budou dobří, jo, anebo jestli budou zlí, že protože ono to přesáhne prostě jako nějaký čase, řekněme 20-30 let, to přesáhne možnosti
jakože, nebo možná ještě dřív, jako možnosti lidské inteligence a pak to může být i problém. No? Takže asi jsem vypadal dnes. Já nevím, jestli jste tam viděli toho posledního dne. Ten přes poslední dne je hodné a ten hodně ten zvládný. Takže já děkuji za pozornost. Jsem to možná trochu dýchají, co ale zkusme. Já moc děkuji panu Havalkovi za hodně, hodně motivační řeč. Myslím si, že dneska pan Havalka si nás 3-4 mluvila spolu s Smart Cities. Je tam pracují s iPady, tak je možná prostě jako v reálném čase tu výrobu předního úplně úplně pařídí podle sebe. Takže jakási vize moje laická, prostě do toho zapojit geodata a jako bude to obrovský biznes, nebo respektive dneska je to biznes, protože ty firmy, ty data mají velmi fragmentované, vůbec se toho datek zatím neuvažují a napadané o těch geolokací, takže tam jako si myslím, že je to nějaký startup, nebo to vás jako velký prostor. A pak samozřejmě všech, kdykoliv, o tom se mluví, že responsibility a tak dále. To, co má za dopad na té mikrourovni, tak to je skutečně o tom, že se ty procesy velmi zrychlují a že se dají v rámci možností paralyzovat. Jo. Takže prostě, teďka myslím ty výrobní procesy. Takže prostě, když jste schopen paralyzovat zároveň, já nevím, přípravu výroby a i nějaký odvoz logistiku a máme to všechno, dneska ten automotiv už tak nějak trošku v tomhle smyslu funguje, pořád ty sloty jsou rámci sídení. Můžete koncentrovat do nějakých hodin. Takže zase třeba logistika, aplikace pro geodata, to jste byli nějaký auto, nějaký zavadělovaný, co si ty té cesty. Takže to je jako, řekně, úvod do té Industry 4.0. Tady mám takovou analogii s vývojem letectví, že první jako pokusy nebo první úlohy letectví Leonardo da Vinci 1490, a pak tenhle člověk, a ty vlastně ten první, který přežil nějaký praktický pokusy, neodplatný. Bratři Wrightové 1903, první vzletnutí a první takový jako pokus, nebo pokus, první úspěšný automatický pilot byl už v roce 1914. Ale jenom se někdo slyšel, ale prostě dva bonci, kteří to řídili, vylezli na ty křídla letadla a už tam byl nějaký jako mechanický autopilot, který vedle řídit dokola, všichni z toho byli strašně nadšení. A dneska autopilot, normální stav. Když to vezmu k té Industry 4.0, tak prostě tady už jako je jako prototyp té Industry 4.0, vojenský dron, bezpilotní vojenský průzkum, to znamená, jako je to řízeno převážně algoritmicky a jsou na zemňáci operátoři. A je to příliš velký, takže dneska už jsou ty drony takhle maličký a protože potřebují nějakým způsobem, jako tady je ta inteligence převážně v cloudu a pokud prostě chceme, aby fungovaly jako že v nějaký prostě formací, tak je počkat ten nevím, jako na ty zařízení. No a tady je jenom příklad jako relativně úspěšné firmy Industry 4.0, jestli někdo z vás slyšel, to je Local Motors, to je open source automobilka. Oni jako jsou schopní, nebo že mají jedno auto, které vyrábí na 3D tiskárnách, jako by si že to je třeba stáhnout, třeba používat doma, jako vytisknout. Takže v Americe to přece něco dál, ale jako skutečně mají jako zařízení 3D tiskárny, kde prostě tisknou ty díly, něco samozřejmě nakupujou, smontujou to. No a nejzajímavější je, že to jako open source a vývojářská komunita, tady je to třeba jako toho Linuxa, dneska se do toho tajně zapojují třeba nejlepší vývojáři prostě z velkých automobilek. No, to je pseudonymy. Vytvářejí takové auta. Oni mají asi 800 zaměstnanců a jako snaží se prostě naprosto změnit ten model automobilového průmyslu a zvýšit nějaký model za těch 3D tiskáren a další komponenty. Takže tady, jako já jsem mluvil o té mikroúrovni, jako něco vám řeknu o té makroúrovni, to znamená, že jo, asi víte, že nástup dat jako někdy začal, jako myslím, ten digitální dat prostě ve vztahu k analogovým začal v tomto roku 2000 a vidíte, prostě to bílé je analogové, to světlo je zelené, je prostě digitální a to, co je propojitelné přes internet, jsou datasety, které mají vlastně IP adresu nebo nějakým způsobem dostupné přes internet, tak to je to
řekněme, plavě zelené. Jo? Takže vidíte, že prostě to narůstá obrovskou rychlostí. No a to je důležitý zase pro tu dnes 4.0, že pokud se jeden robot toho jednoho typu něco naučí, tak to umí všechny roboty po celém světě. Jo? To jedno je velmi to, k čemu to vede? K čemu to vede potom je docela zajímavý prostě posun, že jo, v tom, jak funguje jako ta řekněme, výrobní nebo ta produkční ekonomika. Dneska máte prostě vertikální jako hodnototvorné řetězce a jeden ten dodavatel prostě kontroluje celý ten hodnototvorný řetězec a dodává vám nějaký výrobek. To je teda zhruba jako situace jak před 5-10 lety a dneska se právě přechází jako nebo tím, že prostě ta informace nebo ta data, že jsou dostupná a ty informace, prostě, které řídí ty transakce, jsou, jako, se zvedňují, dochází k tomu, že vzniká první vrstva, což jsou komunity, startupy, kterým přicházejí z novými nápady, pak je vrstva platform, pak je vrstva infrastruktury. Takže prostě dochází skutečně k velkému definování jako celé těch ekonomie. Kdo to nezachytí a nový problém. Teď dovidíte ještě jednou, že jo, tady prostě tradiční oligopolisté, se dívám tak třeba spořitelná tradiční oligopolisté jako banky, že jo, tak ty se jsou utlačeny ze tří stran, prostě jednak je to stran těch komunit, kteří prostě nabízejí jednu konkrétní službu a mají kolem sebe prostě nějakou komunitu uživatelů a možná spoluvývojářů, pak jsou to ty platformy, které prostě nabízí služby, a absorbují do sebe prostě tyhle ty jednotlivý třeba platformy, že by tady jsme viděli předtím ten seznam, a pak jsou to infrastrukturální služby. A ty tradiční dodavatelé, to dneska třeba ty automobilky nebo ty banky, tak jsou pod tlakem ze všech těch tří stran, nebo se nějakým způsobem transformovat. Tohle to je taky, která to je 24.0. Že tady těm dopadům, jak to zajímavé je, že prostě dneska nemůžete přesně říct, v jakém oboru jako nějak podnikáte, protože třeba je to Google, ale je to prostě mediální firma, nebo je to automobilka, nebo je to IT firma. Prostě to prorůstání je čím dál tím větší, jak jste říkal na začátku, že jako ten GIS není tak úplně jednoznačný, co to je, tak prostě dneska není jasné skoro nic. No a já ještě do toho božím jeden takový moment, který s tou Industry 4.0 nesouvisí, ale jako nástup blockchainu a využití bitcoinu jako k rozběhnutí ekonomiky může změnit i třeba politický struktury. Takže to je takový zase prostě další téma, spíš pro vaši diskuzi, jak třeba propojovat geografické informační systémy prostě s blockchainem. Jako vím, že třeba Honduras uvažují o tom, že prostě katastr nemohli prostě postavit na těchto výsledek. Takže to je jenom zase zamýšlení. No a co s tím dál? Tak já když to ukazuju v těch firmách, tak jako říkám, vykašlete se na systémy a začněte užívat data. Tak oni to tak nějak začnou brát. Jako, že? A tady jsou, jako, že potom, co se týče teda toho datového využívání, tak tady máme nějakou analytickou maturitu, kdy prostě začínáte nějakou jako ukládáním dát, pak se dostáváte k business intelligence, jako, pak se dostáváte k nějakému prediktivnímu modelování a nakonec je teda optimalizace celého toho prostoru, že, v tom lokálním měřítku. A to, co, jako, to, čím se teďka já zabývám, je otázku, jak dostat takový ty strojové učení nebo ty algoritmy, které prostě pracují nebo no, já nevím, kdo je dostat tady informatici, já nejsem informatik, já jsem architekt. A to, co je zajímavé, je, že prostě dneska se informatika transformuje z takového klasického programování do toho, že vznikají prostě systémy, které se sami učí a jsou sami schopni generovat takové části kódu. Jsme takhle, já to chápu, a to se říká strojové učení. Je tady někdo na to specialista? Já jsem teda jako zase v tomhle smyslu relativní laik, jako tady vidíte teda, jak to funguje, že máte nějaký prediktivní model, optimalizační model a ten stroj sbírá data a neustále se učí. Na tom principu pracuje třeba Uber nebo na tom pracuje Google a tyhle nové startupy, které jsou velmi úspěšné, tak právě jsou schopni nasát naprosto obrovská kvanta dat prostě z celého světa a
učí se a třeba ten dealer má tu tezi, že vám toho taxíka dopraví před dveře jako ještě dřív, než by ho prostě si uvědomit, že ho budete potřebovat. A oni to skutečně budou umět, protože vychází i třeba z toho informace a vychází potom z toho chování lidí. A co zase jsem si o tom četl, tak já nevím, člověk zhruba se pohybuje na 4-5 místech standardně, že ty vzory jsou velmi jako jednoduché pro většinu lidí. Takže to jde a to stroje učení prostě je jako nějaká, řekněme, akcelerační nebo nějaký akcelerační způsob, jak se dostat k tým jasně 4.0. Já, když to vysvětluji, tak říkám, jak si to ty lidi mají úplně, mají si teprve pochopit, tak říkám, že to jsou takový jako neempirický substance a nejlépe to dá přijevat těm andělům, že na ty špičce jahle. A jako odborníkem, skutečně jedním z velkých odborníků na to je svatý Tomáš Akvinský, který to v té teologické sumě popisuje, tak říkám, začněte to studovat, abyste se s tím nějak seznámili. A já tomu říkám, jsou to taky nějaký andělé, no a pak otázka je, že jestli teda budou dobří, jo, a nebo jsme už lidí, že ono to přesáhne prostě jako nějakou, jako nějaký čase, řekněme 20-30 let, to přesáhne možnosti, jako že jo, nebo možná ještě dřív, jako možnosti lidské inteligence a pak to může být i problém, jo, takže asi jsem vypadal dnes, já nevím, jestli jste tam viděli toho posledního lidu, ten přes poslední lidu je hodný a tenhle lidu je ten zvaný. Takže já děkuji za pozornost, tady to možná trochu dýchají, co ale zkusme. Já moc děkuji panu Havalkovi za hodně, hodně motivační řeč. Myslím si, že dneska pan Havalka z Industry 4.0 spolu s Smart Cities hodně moc vlastně, co bychom mohli dělat s daty. A uznávám, není to těžký GIS, klasický GIS, je to něco trochu nového, jiného pro někoho, ale ta motivace v té přednášce opravdu byla veliká, moc děkuji. A abychom přišli k otázkám, máme tady otázku, jak lze odhadovat zvýšené náklady na zajištění bezpečnosti a resilience v prostředí IoT. Ale jako těch aplikací jsou samozřejmě kvanta, prostě ta otázka jako nějaký třeba autentifikace a bezpečnosti, že jo. Jako na to nejsem odborník, ale třeba teďka se uvažuje o tom, že když se stáhnu právě k tomu blockchainu, tak tam ta bezpečnost jako relativně daná tu strukturou, tu architekturu toho přístupu, že pokud se třeba přijde, jako přijde v tom IoT prostě na ten blockchain, tak si myslím, že jako ta bezpečnost bude relativně vysoká, ale to je zase jenom laická odpověď. Jako já jenom navrhuji ty systémy a pak konzultuju prostě vždycky s nějakými dodavateli, jako co tam je záspěch. A poprosím o další otázky z publika. Žádné nejsou. Zajímavé. Dobře, mohl bych poprosit pana Hrabinu o další přednášku. A moc ještě jednou děkuji za tuto motivační přednášku o Industry 4.0.